Dobrý den. Dobrý den. Já se jmenuji Iva Hercogová. A já Bedřich Hercog. Když jsme vybírali prázdninový kurz pro Bédu angličtiny, tak naše volba padla na školu St. George's School of English ve Wortingu. Bylo to na základě kladných doporučení a nejvíc nás nadchla přátelská rodinná atmosféra a vůbec vstřícné jednání už od začátku a vůbec nabídka mimoškolních, mimovýukových aktivit. V neposlední řadě nás nadchla atraktivita místa umístění školy uprostřed centra města a všude bylo blízko k moři. Měl jsem trošku strach, jak se s tou svojí školní angličtinou domluvím. Naštěstí všechno dopadlo dobře. Všichni tam ke mně byli milí, všechno mě ukázali, vysvětlili a výborné na tom bylo, že jsem ráno se nemusel stresovat, že přijdu pozdě. Učení totiž nezačíná v 8, nýbrž 9:30. Hodně se mi líbily i mimoškolní aktivity, které vždycky začínaly po skončení normálního vyučování. Bylo to třeba výlet do sousedního města Brighton nebo jít na bowling. Na konci svého pobytu v Anglii jsem cítil, že se moje angličtina zlepšila. Hledáte-li možnost zlepšení svých jazykových znalostí, ať už vašich nebo vašich dětí, tak škola St. George's School of English ve Wortingu je určitě ta správná volba.